Čau, tady DJ Roland, já jsem si tady dneska pro vás připravil recenzi tohodle dvoukanálového DJského digitálního pultu od značky Numark, konkrétně model Scratch. V první řadě se jedná o pult nějaký střední kategorie, nebo respektive pult střední třídy. Ta cena se pohybuje dneska v rozmezí od 11,5 tisíce do 13 tisíc. Myslím, že pořizovací cena byla něco kolem 13,5 tisíce. Konkrétní stáří toho pultu neznám, myslím si, že je to zhruba rok a tři čtvrtě, nebo tak nějak, myslím si, kolem dvou let, kdy s tím Numark vyšel na trh. Jedná se v podstatě o vlajkovou loď Numarku jako takovou. Vy všichni, co znáte trošku techniku DJskou, tak víte, že Numark úplně nepatří mezi takový ty přední top výrobce, nebo respektive je tady na trhu dlouho, má poměrně velkou tradici a historii, ale samozřejmě vždycky vyjde s nějakým konkrétním produktem, který je v nějaký konkrétní cenový třídě, a myslím si, že abych shrnul tenhle ten pult také na závěr, tak se jedná o kvalitní pult s kvalitním provedením ve střední třídě pro pokročilý DJs, a myslím si, že i pro ty z vás, který se jmenují například technickému DJingu nebo klasickému beatmatchingu, tak tenhle ten pult má veškerý základní funkce a předpoklady pro to, abyste mohli namixovat svůj set. Vy ten pult můžete koupit také v sadě, jak to vidíte, nejdou vidět úplně celý, konkrétně v sadě s těmahle gramofonama, tam byla cena něco málo kolem 33 tisíc. Samozřejmě bavím se o tom, že v součástí toho jsou v podstatě jenom slipmety, nějaký decksavery, jako takový musíte si dokoupit hromadu věcí, kontrol vinily, musíte si dokoupit jehly, pokud je nemáte, a teda a teda, ideálně si dokoupit ty lepší kabely jako takový. Myslím si, že pro ty z vás, který se už věnujete DJingu nějakou dobu a chcete, když to řeknu hodně okatě, kvalitu za rozumnou cenu, tak určitě šáhněte po pultu Numark Scratch s těmahle gramofonama Numark NTX 1000. Pult jako takovej je kompatibilní se softwarem s programem Serato. Konkrétně funguje, má to integrovanou zvukovou kartu, proto taky digitální pult. Ta integrovaná zvuková karta nabízí možnost 24-bitového přenosu, respektive zvukového signálu, což si myslím, že je dobrý, protože oproti té 16 to opravdu nabídne takový věrnější zvuk, hlavně v těch spodních pásmech, v těch frekvencích. A dokonce tenhle ten pult umí tlačit tu hlasitost až na 108 decibel. To si myslím, že je taková jako hra na tohohle pultu. Takže tenhle ten pult je plně kompatibilní s programem Serato DJ Pro. Výhoda tohohle pultu, když si ho pořídíte, tak je v tom, že obsahuje licenci na DVS. To znamená, že ne úplně jako takovou, to jsme trošku řešili i na nějakém fóru s kolegama, neobsahuje licenci samotného Serata jako takového. Já osobně jsem Serato licenci pro měl koupenou už svojí, plnou. A výhoda tohohle pultu je, že vy si vlastně nemusíte dotahovat ten plugin, když se rozhodnete opravdu být jakoby to demo DJ, mít do páru ty gramofony, tak díky té DVS licenci v podstatě máte možnost ušetřit nějaký peníze a nedokupovat to. Co se týče DVS jako takového, tak tam v podstatě stačí se zaregistrovat na stránkách numark.com, kde opíšete nějaký sériové číslo a bez jakýkoliv nutnosti instalace toho pluginu se vám to automaticky spáruje se Seratem. Já konkrétně DVS vůbec neřeším, protože používá MVM Face destičky. Takže v tenhle moment vlastně i to zapojení pro mě není úplně tak prioritní, protože jedu čistě digitálně a vlastně analog jako takovej vůbec nepoužívám. To by bylo k takovým těm základním věcem. Ohledně toho pultu ještě chci dodat, že firma Numark jako taková nabízí kromě té DVS licence ještě nějakou banku zvukovou, konkrétně Prime Loop Soundpack v hodnotě 200 amerických dolarů, a plus je tam nějaký Sound Switch Lighting Control software až na 2 měsíce. Upřímně nevyužil jsem, není úplně potřeba.
zase kdo z vás je trošku hračička, tak se mu to bude hodit. Nicméně, říkám, nejedná se o plnou verzi Serata jako takovou, ale pouze o plugin DVS. Tak, teď k tomu samotnému rozvržení tohoto pultu a těm jeho tlačítkám a funkcím. Každý ten pult, nebo respektive tenhle ten pult, má jednotlivý kanál, kanál číslo 1 a 2. Není možnost tam připojit další jiné věci, vy v podstatě můžete přepínat pouze díky těm tlačítkům mezi line a phono a PC. To znamená, že pokud jste na line a phono, jedete čistě playery a gramofony, pokud jste na PC, jedete čistě digitálně díky integrované zvukové kartě. Na levé straně tohoto pultu u toho kanálu číslo 1 vám to nabídne jednoduchý ovládání mikrofonu, zase jednoduchý poťáček na hlasitost, gain jako takovej, pak je tady takový tonovací tlačítko v podstatě, kde si můžete ořezávat určitý korekce a pásma na tom mikrofoně, opravdu můžete ořezat spotky, výšky. Tady trošku musím Numark v podstatě zkritizovat, protože mi tady opravdu chybí třeba zase, kdybych byl DJ, který třeba rád mluví během toho hraní, tak nějaká funkce talkaveru, stumení, anebo nějaká možnost aplikovat nějaké efekty, ale říkám, jedná se o půl střední třídy v hodnotě 12 000, takže asi nepředpokládám, že Numark chtěl za tyhle peníze konkurovat profi pultům, pouze chtěl nabídnout základní možnosti, takže jednoduchý klasický připojení pomocí toho combo jacku, combo vstupu XLR 6.3 jack, ovládání mikrofonu. Každý kanál má solo tlačítko na ovládání takzvaného filtru. Tohle tlačítko jako takový nemá žádnou jinou funkci. Ten pult teda sice podporuje noise mapping jako takovej, že si ho můžete asi namapovat do virtuálu, můžete si tam přiřadit nějakou jinou funkci, to nevím, neskoušel jsem, nicméně má to tyhle ty filtrovací tlačítka, zase low, high, směrem doleva, doprava. Každý ten pult má nějakým způsobem svoje loopovací tlačítko, chcete-li poťáček. Funguje to tak v podstatě, že tohleto loopovací tlačítko vyvolává automatický loopy, to znamená, že zase pult v této cenové kategorii nenabízí to manuální loopování, takže v podstatě vám to vytvoří automaticky začátek a konec toho loopu a je to klasickým, lidi spousta z vás si zvyklí, klasickým stiskem je vlastně aktivace loopu a zase dalším stiskem je ukončení toho loopu. Vy potom během toho loopingu můžete ovládat ty loopy v tom slova smyslu, že je zkracujete, anebo je natahujete ty loopy podle potřeby. Automatický looping já osobně mám rád, myslím si, že je to dobrá funkce. Jediný, co bych tady vytknul, tak myslím si, že ta vejška tohoto tlačítka jako takovýho mohla být trošku nižší a cítím tady takovou, odezva je dobrá, to je všechno v pořádku při tom zamáčknutí, ale objevují se tady takový jako menší vůle a to je taková věc, která mě úplně nenechává klidným, nerad bych o to nějakým způsobem silou zavadil, protože bych se asi možná bál, že by se to tlačítko mohlo urvat. Nicméně oproti těm lepším pultům zase absence toho, že pokud si vytvoříte ten loop jako takovej, tak mě tady chybí strašně funkce toho, že si můžete ten loop posouvat v aranžích doleva doprava o 4 doby, o 2 doby, což vám vlastně dražší pulty v té vyšší cenové kategorii nabízí. Tady opravdu jde o základní loopovací tlačítko, který funguje pomocí stisku a zase odmáčknutím. Nic víc na tom není. Pozor, teď trošku odbočím od toho kanálu. Tohleto loopovací tlačítko má ještě funkci pro edit jako takovej v Seratu a to za pomocí tlačítka Shift. A vy nějakým způsobem se můžete pohybovat v playlistu v Seratu. Točením doprava jedete v seznamu dolů, točením doleva se vracíte. Pokud chcete vybrat ten jednotlivý song z toho vašeho tracklistu, tak potom jednoduše stačí zamáčknout a naloaduje se vám pro ten konkrétní kanál, podle kterého to ovládáte. Zase, když budu na druhém kanálu chtít ovládat zase v nějakém playlistu, můžu, zamáčknu, zase se mi naloaduje ten track po ten jednotlivý kanál.
Mám k tomu drobné výhrady, k tomu se ještě vrátím, až budeme řešit tlačítko Shift. Dále na těch kanálech najdete single tlačítka, v podstatě označení bodu Q, nebo ne bodu Q, ale pozice Q pro monitoring do sluchátek. Ty sluchátka se dají ovládat na pravé straně toho pultu, zase v podstatě má dvojice poťáčků, klasická hlasitost pro sluchátka, kvůli si chcete přidat, a nějakým způsobem poměr Q a PGM. To znamená, že je to jednoduchý, pokud chcete odposlat do sluchátek, označíte si kanály, který asi to chcete pustit, nějakým způsobem si to nagainujete a pouštíte si tam poměr v určitý druhé straně. Každému kanálu máte třípásmový equalizer. Tady musím naopak zase Numark pochválit, protože si myslím, že to provedení těch poťáčků, respektive knobů, je opravdu příjemný. Ty tlačítka nemají vůli, jsou krásně tuhý, krásně na cit. To znamená opravdu pro ty z vás, kdo jedete takový ten klasický beatmatching, dlouhý přechody, tak opravdu je to příjemný, jsou tam krásné mezery mezi těma poťáčkama, a opravdu ta guma, je to taková ta měkká guma, jako je na krytech od telefonu, a je to strašně příjemný. Jo, opravdu cítíte, kde jste na středu, má tam ten dojezd, jestli je na tom pultu něco opravdu dobrýho, tak jsou to tyhle ty třípásmový poťáčky, zase klasický poťák na spodní pásma, střední a vysoký. Ta funkce těch poťáčků je taková, že v podstatě tam funguje úplný zabití toho pásma, takže to jde od 0 do, to vám teď asi neřeknu, jestli do 300 Hz, nevím, to asi pro ty z vás, kdo se o to budou víc zajímat, tak to je někde dohledatelný na internetu. Takže za tohle musím Numark pochválit. Tlačítko G, nevím, jestli jsem říkal, v podstatě hlasitost jednotlivého kanálu. Ve středovém panelu najdeme dvojici poťáčků na hlavní hlasitost, master takzvaný, kdy vlastně pouštíte kompletní zvuk z pultu, a pak v podstatě hlasitost pro boot jako takovej, pro vaše monitory, pokud někdo hrajete v klubu a máte možnost si ovládat odposlechy jako takový a nabízí pult ve stereo odposlechy, tak tady klasické ovládání odposlechu přes boot. Má to tady nějaký měřák signálu, v podstatě pro daný jednotlivý kanál vám to měří signál výstupní a potom teda klasický signál výstupu zvukového ven, který je teda ve stereo levá pravá. Je to od 0 do minus 24 decibelů. Tady musím to zhodnotit trošku negativně, protože se mi dost poměrně často stávalo, že to lezlo do té nuly a bylo to v podstatě tak v takzvaném klipu. Musel jsem dost často stahovat gainy na kanálu a vytahovat hlavní master, abych v podstatě jakoby uklidnil ten signál a nekreslil mi tolik, takže to je trošku nevýhoda, nicméně zase říkám, je to pult v takovéhle cenové kategorii a nebude to úplně dokonalý. Dostaneme se teď k tlačítkám efektu jako takovým. Tlačítka na efekt, vy tady máte 3 páry, respektive 6 pogumovaných pedů, který nějakým způsobem změní barvu, když je zamáčkete, abyste viděli, který efekt máte označený. Konkrétně tady tlačítko efekt echo, delay, flanger, reverb, zase echo a phaser jako takovej. Tady musím říct, že ty efekty nejsou úplně špatný, nevím, kdo je teda vytvářel, od jakých společnosti jsou, to vám úplně neřeknu, jestli s někým Numark spolupracuje jako takovým, co se týče pluginů. Vy si vyselektujete jednoduše efekt, který chcete aplikovat, a pomocí středového tlačítka poťáčku si vlastně aplikujete intenzitu toho efektu. Jediný, co teda tady mám, nebo ne jediný, mám tady 2 výtky k tomu efektu, k té efektové jednotce jako takový. Myslím si, že nějakým způsobem nejdou, a teď se podívám, nastavit z toho pultu ty efekty a přiřadit je. Jsou tam napevno daný, takže opravdu nejdou ty tlačítka nějakým způsobem mapovat. Jsou tam jasně předdefinované ty efekty, takže prostě ten efekt, který si vyselektujete, tak ten tam máte. Další věc, co mi trošku vadí, nebo co mi schází na tom pultu, tak je v podstatě tapovací tlačítko na vlastně změnu určení rychlosti toho efektu jako takového.
na těch dražších pultech máte opravdu tu možnost toho tappingu, že podle rychlosti vlastně BPM a podle rytmu toho daného triku, který hrajete, tak si to natapujete. Tady bohužel je ta dílka toho efektu nějakým způsobem předdefinovaná. Tak, efektovou jednotku jsme probrali, teď se pojďme vrhnout na čtveřici pedů, které jsou pod každým kanálem jednotlivým. Ty pedy jako takový, tady musím Mark zase trošku zkritizovat, jsou zbytečně za mě malý, opravdu pro ty z vás, kdo mají trošku větší ruku, tak opravdu je to spíš, já jsem to měl tak udělaný, nastavený, zvykl jsem si na to ovládat ty pedy opravdu jedním prstem, což může být pro někoho nepříjemný, chápu, že jsou lidi, kteří mají větší ruce než já, takže nějakým způsobem tady Numark šetřil, ten prostor vidíte, že tady nějakým způsobem je, takže podle mě ty pedy mohly být klidně blíž u sebe a klidně mohly být opravdu větší. Na druhou stranu zase Numark opravdu kvalitní gumový zpracování, ten prst na tom drží, i když je spocený, je to příjemný nastisk, dobře reagují ty pedy v každém rohu jako takovým, dokonce mají i takovou funkci toho cvaknutí, abyste si byl opravdu jistý toho, že jste ten ped zamáčkli, tak vám to dává takovou jakoby zvukovou i pocitovou odezvu k tomu, abyste věděli, že to tlačítko je zamáčknutý jako takový. Pedy nejsou barvně rozlišený, což mě trošku mrzí. Tady si myslím, že Numark nějakou tu diodičku navíc mohl přidat. Teď si pojďme podívat na přepínání jako padů jako takových. To znamená, že ty pady mají tři funkce. Klasický hot cues, který si vytvoříte v těch daných aranžích toho tracku. Přepínání do sampovací banky, zase to je podle toho, jaký sample si tam vytvoříte, a pak klasický roll loop, který opravdu funguje podle toho, jak máte nastavený loop. Potom je tady středový tlačítko shift, v podstatě to středový tlačítko, krom toho, že má funkci mazání těch cue pointů na těch pedech, tak má potom teda zase funkci v tom editu, co se týče playlistů. To už jsme si říkali, při držením tlačítka shift a kroucením pod jednotlivým kanálem, kroucením loopovacího poťáčku si v podstatě listujete v tom tracklistu vašem, doleva je to pohyb nahoru, doprava je to pohyb dolů a zamáčkučím toho tlačítka si naloadujete track pod ten jednotlivý váš kanál. No a potom už závěrem k tomu jednotlivému rozvržení tlačítek, tak je tady takové dvojice klasických faderů, které jsou v podstatě, mají funkci jenom ovládání hlasitosti, nic víc. Ve střední části tohohle pultu se nabízí možnost otočení pultu reverzu, to znamená, že prohazování strany, a potom teda funkce tlačítko slope, který vám vlastně umožní šířku vlastně záběru toho pultu. Bohužel zase ve srovnání s dražšíma pultama pro ty z vás, co už jste trošku zvyklí na trošku lepší podmínky nebo konkrétní individuální podmínky pro ten turntabling nebo technický DJing, tak v podstatě není tady možnost nastavení jakýkoliv dráhy toho pultu. Buď prostě jedete na krátko, aby záběr opravdu zabíjí, aby ten pult prostě nebo fader zabíral nakrátko, anebo v podstatě po celý věce. Nutkno podotknout, že opravdu se zase jedná o pult za menší peníze, takže opravdu pro ty z vás, kdo mají trošku vyšší nároky, nedoporučuju, protože tenhle ten pult prostě tohleto nenabízí ty možnost. Tady se jedná o výborný InnoFader, magnetický nejspíš, plně vyměnitelný. Tady musím Numark pochválit, opravdu ten fader má krásnou dráhu, je jemný. Nemusím na něj tlačit s tím superovou odezvu, opravdu funguje na nějakých 2-3 mm, když ho máte na krátko, takže ta odezva je dobrá. Takže tady musím zase naopak Numark pochválit, protože ten fader je opravdu dobrý a ta možnost té výměny, pokud by se vám rozbil, je výborná věc. Musím teda říct, že za tyhle ty peníze tenhle ten pult opravdu nabízí spoustu základních funkcí, které jsou nutné pro ten DJing jako takovej.
a myslím si, že pokud si ten pult koupíte, nebudete zklamaný. Opravdu zase ve zkratce, abych ten Numark nejenom nekritizoval a pochválil bych ho, líbí se mi design, vzhled, to, jak je udělaný, to prostředí rozvržení tlačítek je opravdu jednoduchý, přehledný. Myslím si, že co se týče kvality provedení toho materiálu, tak opravdu tady Numark nešetřil. Ten pult není buchý jak studený, má to jako takovou krásnou matnou barvu, to jsem říkal na začátku. Jediné, co jsem tady ještě nezmínil, co se týče efektové jednotky, tak je tady dvojice klasických buttonů. Vy tyhle ty tlačítka vidíte hodně u modelech třeba od značky Pioneer, kde opravdu fungují tak, že podržením dolů v podstatě držíte ten efekt podobu, na kterou vy chcete, a stiskem vlastně nahoru to tlačítka si ten efekt zaholdujete takzvaně. Takže za to chválím, opravdu ty tlačítka a to provedení konstrukčně, tak jak je to materiálové, ten pult opravdu příjemný, a já si myslím, že pokud hledáte, nechci ho teď srovnávat s jinýma pultama v té kategorii jako takový, té střední třídy, ale myslím si, že za ty peníze ten pult splní jakýkoliv vaše očekávání a odvede hodně slušný práce. A my se ještě závěrem jdeme podívat na ty vstupy a výstupy na přední a zadní straně pultu. Tak, my máme mixák vydrátovaný. Podíváme se na to, co ten pult jako takovej nabízí. Z té zadní části se nacházejí různý vstupy a výstupy pro celkovou vaši konektivitu jako takovou. Já začnu tím základním, je tady klasický tlačítko Power On, zapnutí, vypnutí. Je tady nějaký klasický tříkolík na 240 do sítě. Pro napájení euroformát není potřeba moc řešit. Je tady USB typu C výstup, který je kompatibilní plně s USB typu B 2.0, myslím, že i 3.0. Teď si úplně nejsem jistý, to nechci kecat. Pak je tady dvojice hlavního výstupu pro master na zase klasický XLRový kabely, kanony takzvaný levá pravá. Ten master je tady potom zdvojený na klasický RCA kabely, synče, zase ovládání pro buď taky synčový výstup, klasický špalíček na uzemění gramofonu, přepínání mezi line a fono, to najdete hned pod tím. A potom klasická dvojice zase synčů pro vstupy na kanál číslo 1 a kanál číslo 2. Tady na té zadní straně bych asi opravdu pochválil Numark za tu jednoduchost, za to, že opravdu tady nějakým způsobem využil veškeré množství té zadní strany k tomu, aby jsem mohl něco dát. Opravdu chválím tenhle ten kombo vstup XLR na 6.3 jack. To si myslím, že je dobrá pomůcka pro ty z vás, kdo opravdu mluví a nemají po každý po ruce XLR-kový kabel, tak si můžou poradit i s jackovým 6.3 kabelem. Ta čelní strana je poměrně jednoduchá, k tomu nebudeme moc extra mluvit. Na té čelní straně, krom toho, že tady logo Numark, najdete v podstatě jenom dvojici vstupů, nebo respektive výstupů na sluchátka, konkrétně 6.3 jack a 3.5 jack. Pro ty z vás, kdo můžou občas zapomenout redukci, tyhle věci se stávají, tak máte možnost připojení 3.5. Zase, ve srovnání s těma dražšíma pultama je ta konektivita opravdu horší. Pohledová strana nenabízí absolutně žádný nastavení faderu, to jsme se bavili už v tom předchozím vstupu. Na těch dražších pultech máte opravdu možnost si nastavit záběr toho prolnutí, jak na klasický crossfader, tak klasický fadery pod kanálem. Bohužel, myslím si, že na druhou stranu, že za tyhle peníze, co opravdu Numark dneska chce za tenhle pultce, myslím, že to nelze ani očekávat. A upřímně si netroufám to srovnávat s jinýma pultama dneska, pokud opravdu přemýšlíte, že si koupíte dobrý mixák, co odvede hromadu práce za slušný prachy. Nebojte se, kupte si Numark Scratch, nebudete zklamaný, a já doufám, že se uvidíme na další recenzi.
kde budu dělat recenzi na mixák od firmy Reloop, konkrétně Elite 3. Takže doufám, že se vám dnešní recenze líbila a když budete chtít, dejte odběr a like videu a vidíme se příště. Ahoj.